Vážené studentky, vážení studenti, vojáci, vojákyně, přijímající Univerzity obrany, dovolte mi, abych jako kaplan Univerzity obrany vás oslovil, pozdravil v tomto adventním čase. Máme advent, budou Vánoce. Z mého pohledu advent, Vánoce, to je nejenom čas klidu, ale je to čas naděje. Čas i lásky, čas odpuštění. Je to něco pozitivního. Stále někam spěcháme, stále za něčím se honíme. A Vánoce, advent je takový ten čas, kdy můžeme se zastavit, kdybychom se mohli zastavit, kdybychom mohli myslet i na někoho jiného. Vánoce jsou většinou svátky radosti, ale pro některé lidi jsou i trochu smutné, protože nemají své blízké. Vánoce jsou takový čas smíšených pocitů, ale především tam vystupuje ta naděje, naděje narození, naděje vzkříšení také. A nacházíme se na místě bývalé vojenské kaple, která už nestojí v Brně, blízko kasáren Jana Babáka, byla rozebrána v 60. letech a přestěhována, ale musela počkat víc jak 20 let, aby mohla být postavena. Je to vojenská kaple, která dnes má název Kostel nejsvětějšího srdce Ježíše Krista. I to je vlastně taková ta známka naděje, že věci nemusí zaniknout, že i přetrvají, i kostel přetrval. A tak vám přeju do toho adventního času, přeju vám do těch Vánoc, abyste měli naději, abyste se nebáli, abyste měli i lásku, abyste dokázali odpouštět, abyste měli hlavně klidný vánoční čas.